Takže si vystupte, nebo volám policajty, že mi tady zdržujete. Oni vám dají dechnout a bude to hned vyřešený, jo? Jo? Běžte ven. Já nemám prostě na 200. Takže si to rozměňte v trafice, mě to nezajímá. No tak vystupte. Já fakt volám ty policajty, já už tady nebudu stát. Můžu si koupit ten lístek jako jinak? Ne, nemůžete si ho koupit jinak. Běžte ven. Běžte ven. Ale já si ten lístek koupil, ne? Za co? No za peníze, já peníze mám. Kurva, seš blbej, vole, nebo co, vymaštěnej? Vypadni ven, nebo volám policajty. Co jste tady řekla? Vypadni ven. Co jste to Vypadni ven. Co jste to teď řekla? Ano, vidíte to? Kurva, nechte mě! Ty vole, viděli jste to? To je maso, vole.